Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa, tentokrát je to Tomb of the Mask 2. Jo a musel jsem si... já vám to vysvětlím. Prostě mě to... musel jsem si vymazat všechny hry a aplikace z telefonu, takže nevím, jak mi to půjde. Asi jsem se o kousíček pohnul. A to je jedno. Tak začneme od toho 35. a u 40. tak končíme s videem. Bude další hra. Uvidíme, no. Takže jdeme na to. Tohle je dost těžké. Já jsem to už hrál. Ne. Tady jsem se tak trošičku ztratil. Bude tam když tak střih, protože... teď tam bude střih. Takže jsme asi zpět u hry, nechtěl jsem vám něco ukazovat, protože... nechci tady ukazovat... naše soukromí. Tak to bylo dost rychlý. Takže teď takhle šup šip šap. Já už to i totiž hrál. A není to nic... extra lehkýho. Jaký mám sebra? Jaký neseberem, no. To snad ne! Tak se vám objevím tam, kde jsem umřel. Takže jsme zase zpět u hry a jdeme na to. Takže jak to s tou uděláme? Tak asi takhle. Takhle. Ne! Sakryš. Jdeme znova. Cože? Sponže. Takže se vám objevím až u 36. levelu. Takže jsme u toho 36. levelu a jak já na to koukám, tak je to mega těžký. Wow. Ajajaj. Tak jdeme na to, no. Zkusíme to znova. To nám vyšlo dobře. Tohle ne. Takže se vám ozvu zase zpět u hry. Takže jsme zase zpět u hry a jdeme na to. Teď sprint. Ne. Sakra. Možná, že dneska ještě vydám nějaký video. Já o tom ani nevěděl.
Jdeme znova. To není pravda. A já už vím, jak to udělat. Co? Wow, tak to asi bylo super. Tak jdeme na to. Aj, aj, aj. Tohle je to, co já nesnáším. Cože? Cože? Co se máte? Co nechomíš? Tak to mám, tak to nemám ani šanci. Tohle co dát. Protože já nevím, co se tady děje. Musíme si vzít. A je, je. Takže jsme zase zpátky u hry. Ale tohle už je jako... Tak jdeme na to. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Tak těžký. Já nevěděl, že tam on střílí. Nebo tam plive. Já fakt nevím. Teď mě utratím i tu blbou tisícovku. Pro já na teď chci už stříhat to video pořád. Aj, aj, aj. Tohle nám nevyjde. Lidi, vykašli. Ne, jo, já to dal. Hele, tak asi trojka nebude. What? Easy level, jenže je asi moc dlouhej. Ne, já se chci zase vrátit. Ach jo, tak nebudou no, penízky asi. Já jsem se z toho po...
jdeme na to. Je takhle. Tak jdeme dál. Na kuličkách nezáleží. To je jedno. Cože? Taková rakovina. Cože? Já se tam ocitnu a hned mě to zabije. To není pravda. Takže se vám objevím až u 39. levelu. Takže vás vítám zase zpátky do videa. Už to bude, cože? Už se selek. Cože? Ach jo. Stejně už jsme u 40. levelu, takže tohle to asi už bude konec videa. K tomu videu jenom 4 lajky. A ještě jsem neviděl žádný komentáři, souhlas a nesouhlas o tom vedrým. Já se mu moc omlouvám, ale může za to, jak držel tu koloběžku. Já jsem se spletl v tom videu. Prostě jsme to museli udělat. Jinak by nás prej, že všechny zbyl a všechno by nám prej, že sebral a dopadlo by to pěkně špatně. Jo, takže k tomu videu tam dejte souhlas nebo nesouhlas do komentáře. V popisku videa tam budete mít můj Instagram a u dalšího videa asi. A na Instagramu mám fotku s vedrym, takže mi tam můžete dát srdíčka, jo? Takže ještě budete mít Instagram dole v popisku videa, jo? Takže ten v tom komentáři chci vidět pod tím videem souhlas nebo nesouhlas, jo? Takže u tohoto videa je to všechno, jenom 4 lajky a u dalšího videa čus!